Dobrý den, my vás tady vítáme u nás na kanálu Kdo je to? Jsme tady zase zpátky, je za námi 12. etapa Tour de France, přehoupli jsme se do druhé poloviny závodu a asi pojďme pomalu na to, takže já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Růžička. Dobrý den. A Vojto Spust, co se dneska teda dělo, nebo spíš možná nedělo? A začátek vypadal docela zajímavě, vypadalo to, že ta 12. etapa dneska bude od začátku chaotická, protože na začátku foukal vítr. A vlastně okamžitě po startu se ten plotno rozděl, především pod aktivitou Quickstepu, ale Quickstep vzadu se nechali morkovat, takže úplně z toho asi nadšení nebyli. Každopádně v tom dělení na větru zůstali vzadu závodníci jako Richie Port nebo Geraint Thomas, což ale jsou závodníci, kteří už v tom celkem poradně nefigurují, takže myslím, že žádný z těch týmů úplně neměl vůli tam pokračovat v tom útoku, zvolnilo se, vše se posíždělo. A na to zareagovala okamžitě skupina uniknuvších, která vyrazila z toho balíku. Docela početná. 13 závodníků byl zde Greipel, Alaphilippe, Edward Towns, Stefan King, Hagen, Bissegger, Brent van Moor, Harry Sweeney, Erviti, Polit, Mezgič a Sergio Enal. To byla ta skupina těch závodníků, která se oddělala a peloton zkrátka svěsil nohy a po včerejším dvojitém výjezdu na Mont Ventoux si dal, nechci říkat volno, ale zkrátka úplně se neinicioval žádný z těch týmů v tom sjíždění. Ze začátku tam trošku něco vymyslel tým Alpecin, ale ty to poté vzdali, protože viděl, že na to budou asi sami, protože ten druhá sprintecká stáj Quickstep, která by měla možná tu sílu to sjet, tak měla vepředu Alaphilippa a úplně žádnou vůli tam prostě nebyla to sjet. Ten únik se vypracoval za krátko náskok přes 10 minut a bylo jasné, že se bude rozhodovat z úniku. A koukali jsme, který z těch závodníků z úniku by to mohl být. Měli jsme tam silné sprintery, ale o těch to nakonec nebylo. Hodně aktivní byl už od začátku Nils Poulet, který tam poprvé útočil už nějakých 80 km před cílem, ale ten nástup byl zlikvidován a ten rozhodující poté nástup přišel nějakých 35 km před cílem, kdy vyrazil Harry Sweeney, takže tento mladičký z jezdecího Moto Sudal, který si tady odbývá generálku na Tour de France, tak nastoupil, chytnul se pouze Emmanuel Erviti a Nils Poulet a ta skupina vlastně nakonec byla rozhodující nástup, protože ti ostatní za nima početnější skupina pochopitelně víc taktizovala a tato trojice měla už za krátku nějakou minutu náskoku, což byla rozhodující a čekali jsme, kdo z nich to bude. A byl to nakonec Nils Poulet, který nástupem 14 km před cílem zkrátka vyrazil a dojel si pro výhru vlastně už asi minutu po tom jeho nástupu bylo pravděpodobné, že pro tu výhru si dojde, protože on se okamžitě vypracoval hodně velký náskok kolem 20 sekund a ten už si udržel do cíle, takže Nils Poulet vlastně dneska zvítězil. Čekali jsme po Paříž-Roubaix 2019, kdy dojel druhý, kdy zase něco předvede, byl na něj hodně kladen velký tlak, že by mohl být další německá klasikářská, velké klasikářské jméno z Německa, ale na to úplně navázal, až dnes vyhrál etapu na Tour de France, a což je pro něj teprve druhá profesionální výhra, takže můžeme pouze pogratulovat. Emmanuel Erviti obsadil druhé místo, třetí pak Harry Sweeney. Peloton tam vlastně přijel ze ztrátou více než 15 minut a přivedl ho tam Mark Cavendish, který tam byl ještě s takový krátký sprint o 3 body do zelené soutěže, který docela s přehledem si získal Quickstep a Mark Cavendish. Takže to byla ta dnešní etapa a vlastně to je tak jediné, co se k tomu dá říct, protože na celkovém poradí se nic nestalo a asi tak jediná zpráva ještě, co máme z dneška, je kromě Nilse Polita odstoupení Petra Sagana, protože Bora má dneska tady takový hodně den nahoru dolů, vyhrál etapu, ale ten její hlavní závodník tady zkrátka pro dnešní etapu už nenastoupil. Údajně to je nějaký problém s kolenem, bolavé koleno nepustilo Petra Sagana dál a my se asi musíme znovu vrátit k tomu probíranému a hodně diskutovanému tématu. Peter Sagan versus Pascal Ackermann na Tour, protože když jsme viděli Pascala Ackermanna, ten teďka vyhrál 2 ze 3 etap na Sibiu Tour, což je teda závod té pro Tour kategorie v Rumunsku, ale vyhrál je tam dost dominantním způsobem, za to mezi tím, co Peter Sagan samozřejmě skončil v některých těch pádech, takže asi byl trošku podřený, ale po tom velmi náročném Giro přijel na Tour de France a do těch spurtů se úplně nedostal, nebyl to ten Peter Sagan, jakého jsme znali z minulých let a v té zelené soutěži nepatřil ani mezi favority, takže možná i očekávaný krok od Petra Sagana, že odstoupil, nevím, jak to plánuje s olympiádou, ale třeba asi pošetří síly třeba na mistrovství světa, kde by měl patřit k těm hlavním favoritům, podle mě.
Olympijské hry by měl jet, ale asi to nebude patřit k favoritům, když si kouknu na ten profil, tak tomu úplně, úplně nesedí. Ale Petrovi Saganovi bylo to trochu, nevím, jestli říct, Rick, zkrátka, jak jsi říkal, Petr Sagan už byl na Giro a úplně takhle ty dvě Grand Tours jsou zkrátka náročné po sobě, obzvlášť Giro a Tour, ještě i psychicky náročné, je to všechno velký tlak. Takže byl to na jednu stranu trochu risk, že vlastně Bora si nepřevážel nějaký záložní plán do takovýhle etap, do takovýhle spurtu. Na druhou stranu Pascal Ackermann skutečně neukázal, že má nějaké skvělé sprinterské nohy, takže ten krok Bory byl na jednu stranu logický, ale je vidět, že možná teď by byl rád, kdyby to měli Pascala Ackermanna. A zkrátka, teďka toho asi litují, na druhou stranu Peter Sagan asi byl zkrátka pozemraný tím pádem a nebýt toho pádu především té třetí etapě s Calebem Juven, tak by si troufám říct, byl výš. Nevím, jestli by byl úplně atakoval ty nejvyšší příčky a vítězství, ale zkrátka asi by tu formu měl o něco lepší, než jí měl teďka, jak jsme na ní byli zvyklí. Těžko říct, ono hlavně tady bude teďka velká diskuze o tom, kdo kam bude, protože Bora nejspíš přijde o Petra Sagana, protože ten už je možná jednou nohou, možná dokonce i tou druhou v týmu Total Energies. Možná trošku překvapení, ale poměrně logický krok, řešili jsme to tady už v předcházejících videích. Pascal Ackermann, ten zase dostal velkou ránu tím, že nebyl nominován na Tour de France, kterou měl od Ralfa Denka už slíbenou, protože byl odsunován jakožto sportér Bory a jakožto nejrychlejší sportér Bory. Třeba loni byl odsunován na vedlejší kolej právě kvůli Petru Saganovi, a letos měl tu Tour de France přislíbenou, Ralf Denk mu ji nedopřál a vypadá to, že i Pascal Ackermann je na odchodu z Bory, takže Ralf Denk teďka asi přijde o své dvě, možná i největší hvězdy, nebo minimálně o dva své sprintery a bude to muset někým nahradit, mluví se třeba o Samu Bennettovi, takže uvidíme, jestli irský závodník předvede návrat, ale Bora je teďka v dost komplikované situaci. To odstoupení Sagana jim určitě nepomohlo, mohou teďka ale na druhou stranu hodit vrhnout veškeré síly pro Wilka Keldermana, který zatím hájíš skvělou šestou pozici a vypadá poměrně silně. Wilko Kelderman zatím jde hodně dobře, takže Bora tu má aspoň to celkové pořadí, když jí nevyšel ten zelený dres a žádná etapa s Petrem Saganem, tak myslím, že Wilko Kelderman může v tom celkovém pořadí ještě hrát výraznou roli. Ale takhle asi to bylo k té dnešní etapě, protože tam se k tomu moc opravdu říct nedalo. Zkrátka tam se moc se toho nestalo a jdeme k té zítřejší etapě, protože to má víceméně totožní profil, když tak řeknu. 13. etapa, když odstartuje v Ním a pojede se do Carcassonne. Etapa na 219,9 km a zkrátka taková podobný profil. Není to úplná placka, pár vrchařských, jedna vrchařská prémie, hodně neklasifikovaných stoupání a pojede se podél pobřeží, možnost také opět nějakých terezínů, takže vlastně očekáváme podobný scénář jako dneska, buď nějaký sprint, po případě pokud zase peloton to vypustí, by to mohl být opět únik. Musím s tebou souhlasit, tady vlastně největší rozdíl mezi tou včerejší, nebo tou dnešní a tou zítřejší etapou je, že ta zítřejší je o 60 km delší, takže uvidíme, ale jinak zase znovu by to mělo být ten scénář, vlastně čekejme asi fakt totožný, jak říkal Vojta, buď sportéři nebo únik. Pokud do toho samozřejmě nezasáhne vítr, protože se je pojede vlastně celou dobu podél pobřeží Středozemního moře a tam by do toho ten vítr opravdu mohl promluvit, mohl by do toho promluvit výrazně a mohlo by to tam hrát roli a mohl by někdo zůstat třeba na tom větru nachytaný a zítra za to třeba zaplatit, protože když tam za to vezme jiný tým a někdo zůstane v té zadní skupině, tak zítra se tam dá na tom větru chytit opravdu velká, velká sekera. Takže určitě s vykřičníkem tuhle etapu mají zakroužkovaní sportovní ředitelé, protože kdyby foukalo, tak to bude hodně kritický, hodně náročný a hodně tvrdý den, ale pokud foukat nebude, tak já bych si klidně vsadil i znovu na nějaký ten silný únik, protože pokud tam Deceuninck zase pošle nějakého závodníka, tak nebude mít pořád někdo jet. Nikdo tam tu týmovou sílu z těch sprinterů, z těch sprinterských týmů už nemá, protože vlastně Alpecin přišel o Van der Poela s Merlierem, Arkea přišla o Delaplace, Meclé, Russo a DSM je oslabené, Bike Exchange možná teda, tady ještě takový ten další silný tým, Bahrain by mohl přiložit ruku k dílu, to jsou týmy, které ještě tak oslabené nejsou, takže možná tyto týmy, pokud do toho úniku nikoho nedostanou, tak by mohli mít zájem tu etapu sjíždět a dojet, ale jinak asi bych možná i ten únik favorizoval. Já skutečně jsem tak, je to pro mě tak zítra tak 50 na 50, takže
Uvidíme, jak ty týmy pojmou. Pokud tam nedostane Quickstep někoho do toho úniku, tak si doufám říct, že ten únik to opět vyhraje. Takže asi zítra můžeme opět už jen zase tipovat, protože ta pak říkáme, je hodně podobná té dnešní může být. Tak já začnu a já asi teda zkusím trošku zariskovat, ale řeknu našeho oblíbeného Anthonyho Turžise z týmu Total Energies. V těch posledních sprintech Edvald Boasson-Hagen mu to tam rozjížděl. Anthony Turžis může být ten jezdec, který půjde do úniku a tady v tom zvolněném profilu bude opravdu dobrý, že by byl že může být schopný zachytit ty nástupy a pokryt si to a pak v tom spurtu je velmi rychlý. Takže já říkám Anthonyho Turžise. Já taky zkusím zariskovat, zkusím taky trefit únik, že to bude z úniku a řeknu Magnuse Korta, protože mimochodem Magnus Kort získal v Carcassonne své jiné vítězství na Tour de France v roce 2018, takže bude mít velkou motivaci. Tak a od nás je to teda dneska všechno, sfoukli jsme to hodně rychle, takže aspoň vás nebudeme zdržovat takhle při večeru, ale děkujeme za vaši přízeň, děkujeme za vaši pozornost, uvidíme, co se zítra teda semele, jestli do toho ten vítr promluví nebo nikoliv a budeme se na vás těšit zase brzy. Na viděnou. Naschledanou.